Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 6. 52. 63. 19. 79. 45. 4. 10. 36. 62. 40. 25. 12. 66. 76. 42. 59. 54. 35. 37. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 8, 2, 0, 5 a 3. Všem výhercům gratulujeme.